videa. Dneska to bude video vlog z mýho dne. A už je trošičku malinko po snídani a já jsem měla buchtu a měla jsem horkou čokoládu a to je všechno. A za chvilku mi začíná online a je to úplně hrozný. Takže vy se se mnou určitě podíváte na nějaký ty online. Takže já teďka mám online a můžu vám to klidně ukázat. Takže já teďka jdu hrát, nebo online mi skončilo takhle a jdu teďka hrát PlayStation na PlayStation 4, protože mám hrozně moc času a ona mi tady furt padá. Pozdravte videa, budeš slavná, fakt přicávám, budeš slavná. Takže já jdu hrát, ještě nevím, co si zahraju. Takže já teďka hraju Detroity nakonec. Chtěla jsem hrát Fortnite, ale to jsem nehrála. A nakonec hraju Detroity. Tak jo, mám druhou hodinu a tu je matematika. Bereme Pythagorovu větu. Já teďka papám čínskou polívku. A školu už mám udělanou. A mám pocit, že toto bude hrozně krátký video. Prostě nevím, co tady mám říkat. Jenom chci být prostě aktivní. Takže už je večer. A já píšu speciální příběh. Prostě to bude taková knížka. A uvidíme se asi za chvilku. Takže už je večer. A já stříhám video a je 20:26 hodin. A prostě stříhám video. Nic zajímavého.